Pane Kozle, jaký máte aktuálně tep? No, vysoký, no, tak samozřejmě celý zápas držíme nějaký příznivý výsledek. Myslím si, že první poločas jsme dostali laciný gól. Naštěstí jsme hned brzo vyrovnali, což nám jakoby pomohlo, byli jsme aktivní, ale druhý poločas jsme začali hrozně jako pasivně na míči, de facto jsme nebyli vůbec nebezpeční a myslím si, že ani ty střídání nám moc nepomohly, prostě takový zápas to je potřeba. Ale jako defenzivně jsme to zvládali, de facto jsme Slávii si nevybavili celý zápas, že by byly nějaký ložený šanci a nakonec dostanete v 94. gól, takže jste skoro mrtví a samozřejmě, když se vám potom ještě podaří vyrovnat z rohu, tak, jako, tak samozřejmě jste, musíte být spokojený. Slávie nedostává góly, vy jste ji nachytali dvakrát ze standardky. Bylo to něco speciálně chystaného na Slávii? Tak na každý zápas si chystáte něco speciálního, někdy to nevychází. My jsme věděli prostě, že Slávie bude mít převahu, že prostě jsou silní, že to bude fyzicky náročný. A říkám vždycky hráčům, že prostě standardka je taková jiná soutěž a v tom se ty rozdíly v té kvalitě těch hráčů smazávají, protože tam je to i o zodpovědnosti, o agresivitě a jsem rád, že jsme dneska ty dva goly dali. Ve druhém poločase jste nejprve vystřídal Roberta Hrubého do hry a pak jste ho stáhnul. Bylo to i na popud toho, jak jste říkal, že se ta střídání tolik nepovedla. No, tak my jsme chtěli v tu dobu, kdy jsme střídali vlastně Rajtyho a Hrubase, tak aby jsme ještě jako se dostali do hry, protože bylo ještě dokonce dost času a Robo se do hry nedostal vůbec, jako neříkám, že to bylo třeba i jeho chybou nebo tak a on v té defenzivní fázi zase nějak agresivní nebo prostě pracovitý není do soubojů, takže jsme se rozhodli, že tam musíme dostat ještě Barryho a Flašku, který v tomhle tom vyniká a myslím, že tyhle dva tomu pomohli. Děkuji.